Tomáš, jak dneska druhá vstřelená branka v sezóně a asi tu radost kalí, ten konečný výsledek 2-2. No, to asi jo, no. Je to zase už po několikátý, co nám nevyšel konec utkání a zase je z toho jenom jeden bod, což je zklamání. Myslíš si, že dneska Vracov byl asi nejsilnější soupeř, kterým jste teďka v dosavadním průběhu soutěže hráli? Tak v poslední době asi jo. V začátku ten Bzenec, ale to jsme ještě nebyli. To byl náš první zápas, takže asi jo. Jinak jak celkově hodnotíš ten průběh toho zápasu? Dvakrát jste vedli a soupeř pokaždé dokázal vyrovnat. To už se stává naši klasikou, no. Škoda, že jsme nedali ještě jeden ten pojišťovací gól. No. V konce už jsme nějakou vyloženou šanci zase tolik neměli. Bohužel zase remízu jste si zavinili sami, protože jste měli výhodu penalty, mohli jste na 3-1, ale zase se vám nepodařilo proměnit. Neskoušel se střela s klukama, že bys šel ty na ní, nebo věřil jsi na ní, nebo Kamil? Neskoušel jsem to. Na penalty moc ani nejsem. Nechal jsem to na ty zkušený. No. Na 4 zápasy už čekáte na vítězství, asi už možná teďka vás to trošku psychicky svazuje. No, teď už to bude muset být 3 body, no, další zápas. Čeká vás anglický týden ve středu Ivančice, potom sobotu další zápas venku v Rajhradu, vyhovuje ti teďka tady to tempo, že vlastně se hraje 3x týdnu. Tak asi jsou lepší zápasy, než jen trénovat, no, takže uvidíme, bude to teďka vlastně pokračovat v sezóně, ale těším se na to. Jinak, jak bys ještě popsal tu střelenou branku, tam jsi vlastně uplatnil hodně důrazu dneska. Byly tam nějaký souboje, myslím, Doli a Hajs, hlavou dostal se balon ke mně a měl jsem štěstí, no, a jednoduše jsem tam doklepl. Tomáši, díky a přivedl to za 3 body, vyjde příště. Díky.